Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem je opět náš europoslanec za SPD, pan doktor Ivan David, a já ho tady vítám. Pane doktore, dobrý večer. Dobrý večer vám i divákům, teda posluchačům. Posluchačům, to diváky budeme mít, až budete u nás ve studiu, tak tady budeme dělat i videopřenos, jako jsme to dělali už s Tomem Okamurou, takže teďka to máme zatím jenom v audio podobě. Pane doktore, pravidelně informujete čtenáře vašich stránek o tom, co se děje nového, a na vašem Facebooku, co se děje nového v Evropské unii, co to zase na nás vymýšlí. A mě by teď zajímalo pro naše posluchače, abyste o těch novinkách nejvíce jako exponovaných trochu pohovořil. Ano, já samozřejmě mohu sledovat jenom zlomek všech událostí, které probíhají v Evropském parlamentu, případně v Evropské komisi, protože je docela náročné sledovat dva výbory, z nichž v jednom jsem členem a v jednom jsem jaksi náhradníkem. A samozřejmě ale sleduju všechny události, které jsou potenciálně velmi důležité pro Českou republiku, nebo se aspoň snažím je sledovat podrobněji. Takže v současné době si myslím, že úplně rozhodněné náhodou vzbudila pozornost jaksi iniciativa Evropské komise, která nejdřív byla jaksi oddalována a pak byla urychlena, jak jsem se dočetl v těch materiálech. A ta se týká nové směrnice o imigraci. To je pro Českou republiku zásadně důležité, tak jako pro jiné evropské země. Já sice vím, že někteří lidé u nás se tomu smějí, protože poukazují na to, že u nás nejsou statisíce imigrantů a že mají pocit, že je snaha prostě vytěžit toto téma jaksi z politických důvodů a říkají, že tedy SPD, to je strana, kterou zastupuji v Evropském parlamentu, nemá jiné vhodné téma. Není to pravda, SPD má velmi podrobný program, možná až příliš podrobný, což samozřejmě vede k tomu, že málo kdo se skutečně pustí do toho, aby se ho přečetl. Pokud se jedná o imigraci, tak podstatná změna má být v tom, že má být vytvořena, nebo počítá se v těch materiálech. Já se přiznám, že jsem to všechno nepřečet, protože ty materiály, které jsem k tomu zatím vyhledal, mají něco přes 200 stránek v angličtině. Takže počítá se hlavně s tím, že by vznikla evropská agentura, která by posuzovala imigranty z toho hlediska, jestli tedy mohou být přijati do Evropské unie nebo nemohou. A jednotlivé členské země by dál do toho neměly co mluvit a ti imigranti by se mohli volně pohybovat v rámci hranic Evropské unie a mohli by se tedy usazovat v jednotlivých zemích. Protože se nepodařilo prosadit ty kvóty, které měly určovat, kolik která země musí přijmout imigrantů, to narazilo na odpor. Tady bych chtěl podotknout, že z toho je zřejmé, že ten odpor může být účinný. Tak z toho důvodu je snaha to obejít a ve skutečnosti a i náš pan premiér na to poukázal, že ta připravovaná pravidla, s jejíž přijetím se počítá v horizontu několika měsíců, že počítají s tím, že buď to ty imigranty přijmeme a budeme je živit, anebo se budeme finančně, pokud to odmítneme, tak se budeme finančně podílet na repatriaci imigrantů, o kterých agentura evropská usoudí, že by v Evropské unii být neměli. K tomu bych dodal, že jsem se z těch materiálů Evropské komise dozvěděl, že z těch asi 3,8 milionů imigrantů, kteří přišli od roku 2015,
tak jich zhruba 300 tisíc bylo vyhodnoceno, jakože nemají nárok na jaksi trvalý pobyt v Evropské unii a jaksi získání občanství. Ale z těch 300 tisíc se skutečně podařilo repatriovat necelých 100 tisíc. Takže když si to promítneme do těch celkových počtů, tak jestli se nemýlím, tak jsou to nějaká 4% všech imigrantů, kteří přišli. Další důležitou věcí je, že se zamlžuje okolnost, proč ti lidé přicházejí, čili se už nehovoří o utečencích a imigrantech, kteří přicházejí jaksi z ekonomických pro ekonomický zájem, aby si polepšili, což je jistě lidsky srozumitelné, ale to neznamená, že musíme souhlasit s tím, že si tedy polepší na náš úkor, tak to se má přestat rozlišovat a mají se zpřehlednit imigrační trasy a systém přijímání imigrantů. Jinými slovy, to, že doposud přicházeli ilegálně, tak se to má legalizovat. To znamená, že mají přicházet s tím, že pokud nebudou z nějakého důvodu vyhodnoceni, jako že by neměli být v Evropské unii, takže jim to má být usnadňováno. Zdůrazňuje se, že má existovat solidarita mezi evropskými státy. No, já samozřejmě chápu, že země, jako je Itálie, Řecko nebo Španělsko, které, nebo Malta, Kypr a podobně, které nejvíce trpí náporem imigrantů, nebo případně Německo, která je cílovou zemí velmi snadno, či Švédsko, takže už těch imigrantů mají tolik, že z toho mají velké problémy finanční, organizační a tak dále, také v oblasti kriminality, a že by se rádi tedy o tyto výhody podělili s ostatními zeměmi. Ale podle mého názoru je to neuvěřitelná drzost, protože my samozřejmě nejsme těmi, kteří je pozvali. To byla paní kancléřka Merklová a jak to komentoval pan prezident Zeman, si asi vzpomínáme, že to je stejné, jako kdybychom si pozvali hosty, ale na večeři bychom je poslali k sousedům. Takže toto je samozřejmě pro nás naprosto nepřijatelné. Navíc ti utečenci utíkají často z těch důvodů, že jsou velmi nepříznivé životní podmínky v místě, kde doposud žili, a na nepřízní těch životních podmínek se podílely také války a bojové akce, na níž se podílely jednotlivé členské země Evropské unie, a my tedy rozhodně ne. My jsme nebombardovali Libii, my jsme nepodporovali válku v Sýrii a tak dále. Rozhodně jsme nedestabilizovali země subsaharské Afriky a podobně. Čili já si myslím, že způsobit škodu a pak chtít se solidárně rozdělit o její následky je také veliká drzost. Argumentace, že jsme jako Evropané měli podíl na jaksi koloniálním vytěžení Afriky a zemí Asie, a že tudíž tedy máme morální povinnost to těmto lokalitám a jejich obyvatelům vracet, je také nesmyslná, protože náš podíl byl minimální. Je pravda, že jsme mohli jako exportní země obchodovat se zeměmi, které měly velké prostředky právě jaksi z toho koloniálního loupení, ale my jsme se nepodíleli na dobývání žádných zahraničních držav.
a neměli jsme žádné kolonie a tak dále. Čili toto všechno jsou nesmysly, ty argumenty jsou všechny liché a hovořil bych o drzosti také proto, že naše země je krmelcem západní Evropy a oni jaksi nejsou solidární, aby se s námi dělili o zisky, ke kterým přicházejí na základě intenzivní práce rukou českých lidí, jako tady jaksi se o žádnou solidaritu neucházejí. Já bych mohl pokračovat v dalších detailech, co se týká té záležitosti připravovaného materiálu Evropské komise o imigraci, ale nechám to asi na případné otázky. Tak já bych měl hned jednu otázku. Tohle to všechno, co jste říkal, připravuje Evropská komise. A jedná se o to, že se to bude hlasovat v plénu Evropského parlamentu, anebo se budou muset odhlasovat tento návrh Evropské komise, ta Rada Evropy, nebo jak se to jmenuje, to, co tam tvoří ty premiéři a prezidenti. A tam se to většinou hlasuje ve shodě, že jeden stát, který by to v podstatě zamítnul, tak by to celé spadlo. Jak se o tom bude na půdě Evropského vůbec parlamentu Evropské unie, jak se to o tom bude hlasovat, jak to bude probíhat, pane doktore? Musí to schválit jak Evropská rada, tak Evropský parlament. Já se obávám, že v Evropském parlamentu by ten návrh prošel jenom s drobnými detaily a spíše bych, kdo by mohl namítnout, co tam teda dělám, když se k tomu takto stavím, ale já mám jeden hlas z asi 730, takže těžko ti, kteří nesouhlasí s těmito návrhy, tak těžko jaksi převáží tu většinu, která by se ráda podělila o tuto tíži, kterou na sebe sami uvalili. Jo. Ono je potřeba si uvědomit, že i naše politická frakce, již jsem členem, která je vlastenecká, tak tam třetinu tvoří Italové, třetinu Francouzi. No a k jejich vlastenectví nepochybně patří i to, že chtějí chránit vlastní zemi. No a pokud by někdo jak si ulevil jejich problémům tím, že by na sebe vzal díl z těchto problémů, nároků, tak by byli jistě rádi. Čili nedá se tady očekávat s jistotou, že by souhlasili nebo že by podpořili zamítnutí podobného návrhu, protože to pro ně může být výhodné a bližší košile nežli kabát. Takže ten nesoulad půjde spíše napříč zeměmi Evropské unie než frakcemi. A k tomu je třeba si uvědomit, že země východní Evropy, které jsou jaksi málo zajímavé pro imigranty, tak netvoří ani třetinu obyvatelstva Evropské unie a tudíž mají při hlasování menší váhu. Naději tedy vidím v Evropské radě, kde některé země, jako je například Maďarsko nebo Polsko, které jsou nyní jako zastrašovány a hovoří se o tom, že na ně mají být uvaleny sankce, takže ty budou těžko souhlasit s tím, že přijmou imigranty. Z TV4 samozřejmě nejdůležitější je Polsko, které se k imigraci staví a prosto jednoznačně odmítavě. Maďarsko rovněž. Český premiér se trochu jinak vyjadřuje v domácích podmínkách, trochu jinak tedy v zahraničí, kde jedná. No a víme, jaká je dnes situace na Slovensku, kdo tam drží prezidentský úřad, tam s nějakou podporou asi nelze počítat. K té argumentaci pro imigraci taky patří to, že Evropské unii
chybí spousta pracovních sil v neatraktivních povoláních, ale všichni chápeme, že asi ti imigranti nepřichází proto, aby čistili kanály, ale že si svoji budoucnost představují trochu jinak. Takže to je jeden problém. Ten člověk, kterého si pozvala skupina českých poslanců na takové neformální jednání, které probíhá jednou měsíčně v Evropském parlamentu, tak zástupce příslušné komise tam říkal, že imigraci je třeba podporovat, protože Evropa bude v nejbližších letech potřebovat asi 500 000 IT odborníků a kde teda by je měla sebrat, než že vyškolí ty imigranty. Takže ta argumentace je svérázná. Já si myslím, že je dost naprosto pádných důvodů, proč musíme tento problém identifikovat jako vážný a proč musíme imigraci zásadně odmítat. Imigraci z těchto míst, protože jinak k nám přicházejí imigranti ze zemí, které jsou nám kulturně blízké a od nich můžeme očekávat, že se bez problému adaptují a budou akceptovat naše zákony a naši kulturu. O tom se právě málo hovoří, ale my tady patříme k zemím v té střední a východní Evropě, kde máme těch imigrantů velké množství, ale teďka mám na mysli imigrantů z těch východních zemí. Nejvíc těch tady máme z Ukrajiny, máme tady ty imigranty, kteří tady pracují, tak to jsou třeba Moldavané, jsou tady Rumuni, jsou tady další imigranti z těchto zemí, ale to se na té půdě Evropské komise vůbec jaksi nehovoří o tom, že my tady máme těch imigrantů taky hodně. Tam se přece jenom mluví jenom o těch imigrantech z té Afriky a z tého středního východu. A to je přeci podstatný rozdíl. No, my máme 5,5% imigrantů, to znamená osob, které mají trvalý pobyt na území České republiky a narodili se jinde. Nemáme tady mnoho dospělých lidí druhé generace. Dohromady je to necelých asi 600 tisíc lidí, tedy 5,5% obyvatelstva. Takže není to málo. Já jsem přesvědčen o tom, že my nemáme žádnou povinnost, že by mělo být jaksi na úvaze obyvatel této země, kteří tedy prostřednictvím politických subjektů by měli tedy pomáhat udržovat nějakou míru pohybu obyvatelstva. To znamená, abychom na jedné straně nevymírali, měla by být tedy podporována jaksi natalita, to, aby se rodili lidé zde žijící. A na druhé straně, pokud přicházejí imigranti a ti skutečně mohou být kulturním obohacením, ale za předpokladu, že skutečně jsou nositeli nějaké kultury. Samozřejmě nemohou být kulturním obohacením, pokud, a já jim to nevyčítám, prostě žili v primitivních podmínkách a nemají potřebné návyky a potřebný způsob myšlení a strukturu osobnosti, která by byla zárukou, že jsou schopni se přizpůsobit nárokům naší společnosti. V té Evropské radě, která by to měla rozhodovat, tak tam už je nátlak taky na ty jednotlivé představitele na těch 27. A to od pana France Timmermanse, který se vehementně zasazuje o změnu jednacího řádu nebo legislativy, aby to hlasování v té Evropské radě těmi premiéry nebo ministry, aby neprobíhalo ve shodě, to znamená, že mu se musí všichni shodnout, jinak to padá pod stůl, ale aby se tam hlasovalo prostou většinou. No to by samozřejmě znamenalo, že ty státy Visegrádské čtyřky by byly vždycky přehlasovány. Pane doktore, jak vy vidíte tu šanci na prosazení
snahy pana France Timmermanse? No tak Franz Timmermans patří k největším jaksi fanatikům globalizace a integrace Evropské unie. Má na starosti zejména prosazení takzvaného zeleného údělu. K tomu se můžeme ještě dostat. A samozřejmě tato záležitost může jít po malých kručcích, že nemusí prosadit hned jaksi většinové hlasování, ale mohou třeba prosadit nějakou kvalifikovanou většinu. A to tak, že třeba to musí být 4/5. Do toho se dají jaksi vložit další podmínky, že proti musí být třeba alespoň 4 země, které dohromady mají alespoň 100 milionů obyvatel nebo něco podobného. Jo, čili jak si těmito postupnými kroky prostě lze dosáhnout toho, že by mohl být zlomen odpor těch, kteří mají problémy. Dnes jsme se setkali například s tím, že kancléřka Merkelová, která z mého hlediska je již političkou zcela neúnosnou z hlediska našich zájmů, tak zcela nepokrytě hrubě kárala, když to mám říct, prostě Kypr za to, že nepodpořil sankce proti Bělorusku, že vlastně blokoval. Čili já si myslím, že ta arogance zejména Německa, nejen Německa, vůči ostatním státům je pro nás vlastně nadějná, protože se stává nesnesitelnou. A já nevidím žádnou budoucnost v Evropské unii tak, jak vypadá, a tím méně tak, jak se vyvíjí. Oni taky mají další, vyhrožují teďka právě Polsku a Maďarsku, že na ně chtějí uvalit sankce, ale to nikoli v hospodářské sankce, ty taky, ale hlavně už se uvažuje prý o tom, a to se ptám, jestli to tak je, že aspoň tak hrozili Polsku, že by mohlo Polsko přijít o své právo veta, že by mu to zakázali, aby zkrátka to mohli vetovat. No, Polsko je přeci jenom lokální velmoc se svými takřka 40 miliony obyvateli, i když samozřejmě ve skutečnosti několik milionů v Polsku nežije, takže si myslím, že to nebude tak jednoduché prosadit nějaké sankce proti Polsku, nehledě na to, že Polsko s Maďarskem se samozřejmě vzájemně podporují. V tom mají taky určitou tradici. Takže já bych to neviděl jako tak snadné prostě potlačit zájmy těchto zemí. Horší je to tedy se zeměmi, které nekladou dostatečný odpor a kde je vysoký podíl, jak to nazvat, no asi nejlépe lidí náležících k páté koloně, čili těch, kteří se snaží oslabit postavení České republiky ve prospěch Evropské unie a vlastně zbavit naše občany reálného zastoupení v rozhodování. Poslední otázka z tohoto ranku. Domníváte se, pane, které, že by mohlo vyjít to jednání, protože se tady mají setkat teďka představitelé V4 právě kvůli tomu, že by se mohlo stát. Já nepochybuji o tom, že Slovensko je mimo. Paní Čaputová i pan Matovič se jasně vyjádřili o tom, že jsou Evropany ve všem a že paní Čaputová, prezidentka Slovenska, ty je ochotná přijímat v docela velké množství uprchlíků. Ale přece jenom, že by se mohly sjednotit ty státy v této otázce, aspoň ty tři. A moje otázka zní, jak se k tomu postaví Česká republika ústy premiéra Babiše, který, jak jste velmi správně řekl, jinak hovoří u nás a jinak hovoří v Evropě. Můžeme mu vůbec věřit, že to myslí s námi dobře, anebo se jenom tady tak staví kvůli tomu, aby získával hlasy?
No tak samozřejmě, že jeho, v jeho zájmu, aby si udržel vliv, který se mu podařilo prosadit, takovou, řekněme, politickou bezradností tradičních politických stran. Já si myslím, že ani pan Babiš neví přesně, co bude prosazovat, to bude prostě záležet na podmínkách, jak se vyvinou. On se takhle chová celý život, že se přizpůsobuje a hledá tu pro něj nejlepší cestu, takže uvidíme, jaké tlaky vůči němu se podaří vyvinout z té druhé strany a jaké tedy z České republiky. Pochopitelně, pokud by tady byl skutečně masivní organizovaný odpor, tak si pan premiér jako nedovolí ho ignorovat. Za předpokladu, že odpor je neorganizovaný a slabý, tak pochopitelně mu to dává příležitost, aby tedy jaksi kolísal ve svých rozhodnutích a stanoviscích a hledal prostě nějaká východiska, která budou jaksi co nejméně bolet a co nejlépe odpovídat jeho teda zájmu. Takže těžko říct. K tomu bych chtěl ještě dodat, že já jsem taky proevropský, jenom tedy nejsem pro unijní. Ano, ano. Protože Unie Evropu pomáhá likvidovat. Oni se likvidují i strany, i země, které v Evropské unii nejsou. Tím, že přijímají tedy pochybná rozhodnutí a je v nich jaksi prazvláštní vývoj, který povede k tomu, že význam Evropské unie v celosvětovém měřítku poklesne a poklesne zde životní úroveň a Evropa nebude schopna obstát v konkurenci se zeměmi, které se chovají racionálněji. Jdeme na další téma. Vy jste v zemědělském výboru a na svých článcích jste upozorňoval na to, že Evropská komise chce přesunout peníze z dotačních titulů zemědělcům na tituly toho zeleného údělu, tedy toho diktátu nesmyslného a šíleného. To znamená, že v podstatě zemědělci, kteří, konkrétně čeští zemědělci, kteří na tom jsou snad nejhůře z těch vyspělejších zemí, teď nemyslím Bulharsko, Rumunsko, ale myslím tady ten středounijní prostor, takže dostanou ještě méně peněz, než dostávají teď? No, o tom se jedná a je dost pravděpodobné, blíží se to asi jistotě, že to tak dopadne. Já bych to upřesnil. Ty zemědělské dotace pocházejí ze stejné, řekl bych, kapitoly, ze které nyní jsou financovány i potřeby související s imigrací. A jelikož ty nároky na udržování imigrantů se zvyšují, tak komisař pro rozpočet a finanční otázky rozhodl, nebo jeho pracovníci navrhli, a tak to bylo schváleno v tom návrhu, že prostředky na zemědělství budou poněkud zredukovány v rámci té kapitoly ve prospěch tedy nákladů na imigraci. Zjednodušeně řečeno, ono se to dá samozřejmě komplikovat, ale zjednodušeně řečeno, prostě byly sebrány peníze jaksi z podpory zemědělství ve prospěch tedy podpory imigrace. Těch důvodů, proč peněz na zemědělství půjde méně, je celá řada. Ono dlouhodobě bylo předmětem kritiky, která je víceméně oprávněná, že na podporu zemědělství jde jaksi neuměrně vysoká částka. Nicméně tato podpora je ještě racionální ve srovnání s prostředky, které
mají nyní jít na takzvaný zelený úděl a na takzvanou digitalizaci a tak dále, kdy ty účely, které budou podporovány z těchto prostředků, tak si myslím, že se budou menší měrou tedy podílet na nějakém blahu obyvatelstva Evropy. Je pravda, že dotace jako takové deformují trh a deformují ho v neprospěch České republiky, protože ty dotace na hektar má Česká republika někde kolem 91% evropského průměru a bylo rozhodnuto, jako navrženo je, že ty země, které mají přes 90%, takže těm se sebere část prostředků v tom rozpočtu a ty budou poskytnuty částečně na jiné účely a částečně na podporu zemí, které mají méně než 90%. To se mi zdá bizarní, protože my máme 91% a Slovensko má asi 88%. Za ta čísla neručím, ale je to tak zhruba v tomto poměru. Takže Slovensko, které má skoro stejně, tak jak si tomu se peníze ubírat nebudou. A zemím, které mají... My samozřejmě prosazujeme, aby pokud má dojít přerozdělení, aby se to přerozdělení týkalo těch zemí, které mají nejvíce a ne těch, které mají podprůměrný jaksi příděl. Takže to je zase další nespravedlnost, která vždycky se uplatňuje proti tomu, kdo se může hůře bránit. A k tomu je třeba ale říct, že vedle těchto dotací ještě existují domácí dotace, kdy na různé účely jasně definované mohou i jednotlivé státy přispívat vlastním zemědělcům a ten podíl, jaký mohou přispívat, je definován. Pro Českou republiku zase, jestli se nemýlím, je to 35%, čili o 35% mohou být navýšeny dotace jaksi z prostředků České republiky. Nicméně v zemích západní Evropy je to mnohem více, takže například Belgie a Nizozemí má 4x větší dotace zemědělství než Česká republika. Samozřejmě, že ta čísla záleží na tom, na co se to přepočítává, ale zhruba tak to funguje. Oni mají dotace nejenom na chov určitých zvířat, oni mají dotace například na to, že je podporován vývoz zemědělských produktů, oni mají dotace třeba i na dopravu těch zemědělských produktů při vývozu, oni mají dotace třeba na likvidace uhynulých zvířat, což tedy u nás není a tak dále. Čili když se sečtou všechny ty dotace, které zemědělci dostávají různou formou, tak oni mají podstatně více než naši zemědělci, což samozřejmě naše zemědělce znevýhodňuje v konkurenci. Či další věc je ta, že se trvá na tom, že dotace mají dostávat jenom drobní zemědělci, nikoli střední a větší podniky. A teď je otázka samozřejmě, co je definováno jako střední nebo větší podnik. Nehledě na to, že jaksi to není zvlášť racionální. A tady Česká republika je v nevýhodě proto, že průměrná výměra zemědělského podniku je 134 hektarů v České republice, ale třeba v sousedním Polsku je to 9,5 hektarů. Takže jestliže jak si jedna poslankyně za ODS prosazuje, aby větší zemědělské podniky nedostávaly dotace, no tak tím poškodí vlastně celou Českou republiku, protože celkově
dostane Česká republika méně dotací. Takže jako je to trochu složitější problém a je to problém velmi závažný, protože ty zemědělské podniky v České republice sice přežívají, ale jsou podfinancovány, což jim neumožňuje náležitě investovat do obnovy například techniky a tak dále. Teď jdeme na další problém. Jak to vypadá, pane doktore, s tím, že Evropská unie chce zvýšit členské platby nebo poplatky členů povinné, které odvádějí ty státy členské, protože to vysvětluji tím, že odešel velmi významný plátce, tedy Velká Británie, a že tedy Evropská unie dostává poměrně o hodně peněz méně. Ale přitom oni, když máme o jeden velký stát míň v Evropské unii, tak namísto, aby ubrali alikvotní počet těch úředníků, aby se to nemuselo vyplácet, tak ty úředníci naopak se navyšují, ale už vyhrožují, že se budou muset zvednout ty poplatky. Jak to je? No tak s tím se počítá zcela jednoznačně se zvednutím asi o 40%, což je velmi značný rozdíl. No právě. To podporuje většina frakcí v Evropském parlamentu v různé míře, kdy ty návrhy, o kolik by se jak si měly zvětšit ty platby členských států, byly různé. Zdaleka se nejedná tedy o záležitost jaksi počtu úředníků a jejich platů a údržbu budov. Jedná se o náklady, převážně náklady tedy jiného rázu a zejména to nejoblíbenější slovo v Evropském parlamentu je ambiciózní. Oni mají takzvané ambiciózní plány, z nich teda nejpodstatnější je ten zelený úděl a to jsou záležitosti nesmírně nákladné, které jaksi z ekonomického hlediska téměř nic nepřinesou. Takže oni potřebují na svoje nové nápady nové peníze, čili nejedná se pouze o odchod Spojeného království. A oni argumentují, a to má taky většinovou podporu, že je potřeba získat takzvané vlastní zdroje. Jo. To je taky vrchol drzosti, ona vůbec ta terminologie v Evropském parlamentu je zvláštní. Už jsem tady hovořil o té solidaritě, která je nespravedlnost a se solidaritou má málo společného. Hovoří se třeba o společné zemědělské politice a ta je natolik společná, že každá země má jiné postavení a tak dále. Takže tady se hovoří o vlastních příjmech, ale to jako Evropská unie nemá žádné vlastní příjmy, čili jedná se o příjmy, které budou vysávány z jednotlivých členských států. Například digitální daň se navrhuje. Dále se navrhuje daň z plastů. To znamená, že za tu část plastů, která nebude recyklována, má ten stát jaksi platit odpovídající částku, která bude stanovena Evropskou komisí a tomu se říká vlastní příjem Evropské unie. Jsou to i jiné nápady, jako uhlíková daň a podobně. Ano. A zatím to teda dohromady to tedy tvoří velmi značnou část jaksi budoucího příjmu, jak si ji představují, aby měli peníze na svoje ambiciózní projekty v uzovkách. Ale k těm ambiciózním projektům samozřejmě patří ta masová imigrace, aby bylo jasno. Takže oni se tímto způsobem snaží se dostat více k penězům, aby my jsme si zaplatili vlastní ztrátu identity.
Jo, my máme platit za to, že oni nás budou čím dál více ovládat. A čím více nás budou ovládat, tím snáze nás donutí k tomu, abychom jim více platili, aby nás mohli více ovládat. Takový je zhruba plán. Takže já si myslím, že toto je potřeba odmítat. Naštěstí ty takzvané vlastní zdroje, zatím je jediný vlastní zdroj, a to jsou cla, veškerá cla, která se vyberou v Evropské unii, tak se rovnou teda odevzdávají Evropské unii, jo? Čili ty státy, které jaksi vybírají cla, tak z toho nemají žádný prospěch. Takže ta situace směřuje stále větší integraci, a to zrychlujícím se tempem. Ano, ano. Další záležitost je tedy to obrovské zadlužení, těch 750 miliard euro, které si Evropská unie chce půjčit od komerčních bank a které mají členské státy bez ohledu na to, jak velký podíl z toho dostanou na půjčkách od Evropské komise, která si půjčí peníze na úkor někoho jiného a pak je bude laskavě rozdávat podle vlastní uvážení, tak samozřejmě pokud budeme zadluženi, tak budeme jaksi ve větší míře jaksi podanými jeho veličenstva Evropské komise. Takže naštěstí, pokud se jedná o ty vlastní příjmy, tak u těch nových vlastních příjmů vždycky nějaký premiér je proti, takže se to nedaří přijmout. Oni mají záměr to zavádět postupně, nikoli všechno najednou, a prostě tímto způsobem metodou Overtonova okna se pomalu dobrat dalšího posílení nadvlády nad členskými státy. Tak pojdeme teďka zpátky do České republiky. Pane, které dneska máme 30. září. Já jsem si odpoledne pročítal některé servery, ty mainstreamové, a zajímá mě, jestli pak se tam někdo zmíní, že dneska máme 82. výročí podpisu Mnichovské smlouvy o nás bez nás, která měla za následek, když už nepočítám ty povstání těch Ordnerů a Freikorpsu, pardon, tak měla za následek vyhnání spousty set tisíc Čechů z pohraničí. Jak vy vnímáte to, že o tom náš mainstream vůbec neinformoval? Aspoň já jsem to nikde nečetl. Vy jste to někde četl, že by někdo... Já jsem to sice nečetl, ale musím říci, že jsem se mainstreamu v poslední době moc nevěnoval, takže to klidně mohlo uniknout mé pozornosti, pokud by se snad přeci jen někde zmínili. No tak je samozřejmě snaha, jak to je hezky vystiženo a popsáno v románu 1984 pana Orwella, že kdo ovládá minulost, ovládá současnost a budoucnost, a kdo ovládá současnost, tak ovládá minulost. Čili oni se snaží jaksi ovládnutím, současným ovládnutím dosáhnout změny výkladu dějin, a k tomu taky patří, že ty události kolem druhé světové války, a nejenom kolem druhé světové války, probíhaly vlastně jinak, než jak jsme zvyklí to interpretovat a jak si myslím, že to chápeme správně. Čili oni se snaží upozadit některé velmi ostudné události, kdy se některé mocnosti, jak víme, chovali s takovým způsobem, že ustupovali Hitlerovi, ustupovali jeho rostoucí síle ve snaze aspoň do příštího pátku si zachovat klid, a výsledkem bylo, že neměli tedy ani ten klid, ani nezískali žádnou delší slávu, i když víme, že pan Chamberlain, když jak si mával s Mnichovskou dohodou, vystupoval z letadla, takže
říkal lidem, že jim přinesl mír a svobodu. Takže ukázalo se potom, že měli velký problém ji uhájit v té bitvě o Británii. Takže je to velmi ostudné a je potřeba říci, že tyto stejné tehdy velmoci, dnes tedy lokální velmoci, se chovají podobně. Podívejme se například na to, jak se chovají ve vztahu k Erdoganovi, kterého lze s Hitlerem celkem směle srovnávat, protože jeho metody a arogance a cíle jsou velmi podobné. A oni se vůči němu nějak nevymezují. Je potřeba stále připomínat, že Evropská unie neustále má mezi zeměmi, s kterými jedná o přistoupení Turecko, čili jaksi tento agresor, který vede válečné operace vůči sousedům, tak je přijatelným partnerem pro Evropskou unii, zatímco není zřejmé, že by se ta situace měla nějak změnit. No a vyjednavač, který má na starosti zahraniční politiku, pan Josep Borrell ze Španělska, tak je velmi vstřícný. A když referoval o té situaci kolem Turecka a Řecka v Evropském parlamentu, tak jeden z poslanců naší frakce mu řekl, že mu stále více pan Borrell připomíná pana Chamberlaina Daladiera. Takže to myslím bylo, samozřejmě je to na hraně z hlediska zdvořilosti, ale myslím si, že to bylo velmi výstižné. Byl to teda poslanec Mariany z francouzské delegace. A takto se chová zcela systematicky vůči Erdoganovi, velmi podobně jako tyto velmoci ustupovaly Hitlerovi, kdy jaksi obsadil demilitarizované Porúří, nedělo se nic, zbrojil, budoval loďstvo, což mu tedy jaksi dohodami nebylo umožněno, nicméně to dělal, nestalo se nic. Takže stejným způsobem se přistupuje i k Erdoganovi a jeho tedy choutkám ovládnout, řekněme, Blízký východ a přilehlou část Evropy. Jo. Takže já si myslím, že to dědictví toho Mnichova si Evropa nese pořád dál, že se ho nezbavila a současně si připomeňme, tady budu tedy propagovat náš web Nová republika, kde dnes je tam článek od spisovatelky Linky Procházkové, která k tomu připojila krásný obrázek, kdy v jednacím sále, kde řeční sám vůdce Hitler, je veliký nápis, že budeme společně s Německem a nikdy jinak. Jinak, ano, ano. Takže vždyť se tady jaksi najdou lidé a není to nic specifického pro Českou republiku, protože v západních zemích Evropy bylo těch lidí, kteří kolaborovali s Hitlerem a německou okupační silou daleko víc než v České republice. Dokonce v těchto zemích se konstituovaly jednotky SS a podobně, různá politická uskupení, jak si usilovala o bližší sepětí, jak si s Německem a tak dále. Takže prostě to dědictví Mnichova tady je stále a ta mentalita protektorátní mezi našimi politiky tedy bují velmi silně. Protože upřímně řečeno, ono je jednodušší vykonávat cizí rozkazy, než sám jednat o své vůli s rizikem, že se dostanu do konfliktu. Ono také, na rozdíl od toho, že jsem nečetl žádný článek,
aspoň v těch médiích, co jsem prohlížel o Mnichovu, tak jsem ale přečetl další článek, který tam popisoval, jakým neskutečným trápením a vraždami prošli externovaní Němci, kteří museli opustit republiku vzhledem k Benešovým dekretům. Dávají to za vinu našemu prezidentovi, přičemž naprosto pomíjejí postupimskou konferenci. A já si myslím, ptám se, pane doktore, není to příznačné? Namísto pravdy napsání, že máme 82. výročí šílené zrady Západu vůči nám, tak se píše ten samý den článek o tom, a to nebyl jediný, tam jsem, to se k tomu dostanu, o tom, jak se při těch, že to byly pochody smrti těch Němců, kteří museli jít na to nádraží a museli být odsunuty. No já jsem byl z toho úplně konsternovaný, jak se otáčí historie. Jak byste to vysvětlil? Proč to dělají ty lidi? Vy jste to už řekl, mění se historie, ale takhle bezostyšně? No to je ten protektorátní přístup, to je ten přístup takzvané druhé republiky, kdy válka byla na spadnutí a tady už mnozí jaksi předem kalili vodu ve snaze, že jim to prospěje a začali se hlásit k Němcům a tak dále. Ono je potřeba jaksi objektivně říct, že ten odsun zejména v té první fázi probíhal způsobem, který jako humánní označit nelze a ti civilní obyvatelé jaksi nenesli nějakou zvláštní vinu. Může se sice říct, že 90% jich vlastně volilo Henleinovu stranu a tím pádem vlastně podpořili, vlastně bojovali proti Československu a jeho celistvosti územní. Nicméně ten odsun jsem přesvědčen, že byl v pořádku, ale ty metody, ke kterým docházelo skutečně někdy vedlo k excesům. A jak si nelze opomíjet tu skutečnost, že se na nich podělili lidé, kteří předtím jak si s Němci kolaborovali a potřebovali na poslední chvíli jak si získat sympatie obyvatelstva. Mě děda, který sám se svojí rodinou musel prchnout ze Sudet, protože žil v oblasti, kde Češi tvořili menšinu a tam opravdu jim hrozila smrt. Víme, že tam došlo i k vraždám. Ano. Museli utekli do Prahy ke vzdáleným příbuzným, kteří se jich ujali, ale samozřejmě, že jako tolik lidí v malém bytě nemůže žít do nekonečna. Takže se dostali do jaksi těžké životní situace a samozřejmě když se potom jaksi vraceli, tak byli zase svědky toho, jak mnozí z těch, kteří jaksi nekladli žádný odpor nebo ochotně spolupracovali nebo pracovali pro říši velmi, velmi ochotně, tak najednou teda se obracejí. Jo. A vykládal mě příhodu, že staří němečtí manželé byli veřejně šikanováni a vypadalo to, že DAF je jaksi podrobí mučení a tomuto zabránil jeden muž, který se právě vrátil z koncentračního tábora. V tom je ten paradox, že jako člověk, který prožil útrapy, které byly organizovány, způsobeny Němci, takže se dokázal zastat těch starých lidí, kteří jaksi možná kdysi 6 let předtím hlasovali pro Henleina. Ostatně dovedeme si to představit i v jiné situaci, že lidé jsou prostě konformní s vlastní komunitou, tak jim hrozilo, že budou jaksi utíráni.
Takže k excesům tam docházelo, ale to, co je nepřijatelné, je tvářit se, že nepředcházela druhá světová válka, kterou vyvolali Němci, kteří sice můžeme mít pochopení, že se cítili být frustrováni tím, že na ně byly uvaleny jaksi sankce a podobně, že před nimi jaksi byla předestřena skvělá budoucnost, pokud vyhrajou válku a vyhladí Židy a Slovany, ale to všechno není omluvou a to jsou věci, které předcházely a které by neměly být zamlčovány ve prospěch nějakých excesů při odsunu německého obyvatelstva. Tak a máme tady poslední na závěr téma. Teď před volbami se proti SPD opět zvedla vlna pomluv špíny, a to i od lidí, kteří se SPD nemají vůbec nic společného. Jak se na tohle ty pomluvy, a ať už teďka se něco takového objevilo na té televizi toho Žárka Jovanoviče, já jsem si to poslechl, protože jsem to dostal jako informaci, že to tam je, a byla tam snužka lží a nesmyslu od lidí, kteří vůbec v podstatě té politice ani nerozumí. Ale jak se, pane doktore, díváte na to, že vždycky před volbami se proti SPD takhle zvedne taková hnus? Není to proti žádné jiné straně, jenom proti SPD. Proč zrovna SPD? No tak SPD je univerzální opozice všech ostatních stran. My nejsme sdruženi do žádného demobloku s někým. SPD má pozici strany, která má originální přístup k řešení problému, který je v rozporu s tím přístupem, který prosazují jiné politické subjekty. SPD neovládá média, takže samozřejmě je pochopitelné, že se na ní soustředí útoky. A je to sice smutné, ale nám nezbývá nic jiného, než abychom ty útoky vyvraceli jejich pravdivost nebo demagogii, z jakých se používá. Jo, jako například, že jsme způsobili, že pan Balda házel nějaké stromy na kolejiště, jo, což samozřejmě jenom proto, že byl nějakou dobu členem SPD. Jo. On nebyl členem, nikdy nebyl členem. Nebo nikdy. Nebyl ani čekatelem, nějakým, on byl jenom příznivec. Nebo příznivec, jo, tak jako za své příznivce nemůžete odpovídat ani za všechny členy, že něco neudělají, a to jsou prostě, to je naprosto okrajová záležitost, která je naprosto neuměrně zveličována a přitom se opomíjejí naprosto podstatná pochybení v rozhodování politických stran, které mají nesrovnatelně větší podíl na moci. Je to účelové, nám nezbývá, než se proti tomu ohrazovat. Není žádná, můžeme si na to stěžovat, a to je tak asi všechno, čeho můžeme dosáhnout. Je potřeba vysvětlovat lidem pravou podstatu těchto nepravdivých tvrzení, tak abychom se zbavili těchto vlivů. Že je to před volbami, je také pochopitelné, protože je vždycky snaha poškodit opozici, dosáhnout toho, aby byla dehonestována, aby se k ní lidé nehlásili, čili oni sahají k takovým naprosto absurdním obviněním, jako že je to strana, která má blízko k fašismu a podobně, že je rasistická a podobně. To jsou naprosté nesmysly. Já bych těm lidem jako důrazně doporučil, a také to dělám, aby tu a tam jako nahlédli do slovníku cizích slov, aby věděli, s jakými pojmy operují, a aby nám prostě řekli, v čem se projevuje ten fašismus a nakolik jsme tedy
xenofobní, když samotný náš předseda je tedy napůl Japonec, jo, tak jak můžeme být rasisti, to jsou samozřejmě nesmysly. Takže to vysvětlení je velmi jednoduché, to všichni víme, boj proti tomu je obtížný. Samozřejmě, já jsem přesvědčen o tom dokonce, že pokud by lidé znali skutečný stav věcí, například to, kam směřuje Evropská unie, jak je to s tou imigrací a podobně, tak že bychom měli alespoň 30%. Že ten výsledek, který máme, někde kolem těch 10%, je právě důsledek této intenzivní dlouhotrvající očerňovací kampaně a zamlčování skutečností. Takže nám nezbývá, než šířit pravdivé informace, ukazovat zdroje, ze kterých je čerpán, a bylo zřejmé, že nejde o žádné dezinformace, a přesvědčovat lidi, že jaksi naše názory mají jaksi velmi, velmi blízko k tomu, co je třeba řešit a jakým způsobem. Pane doktore, máme po 8 hodině, my si teď dáme 4 hodinky přestávku a vy, vážení přátelé, můžete už teď psát SMSky s dotazy na pana europoslance a potom, až po přestávce, budete moci i volat přímo do vysílání panu doktoru Davidovi otázky. Takže, pane doktore, zůstaňte připojen a dáme si 4 hodinky přestávku. Ano. Je po přestávce a já volám pana doktora Davida, slyšíme se? Ano, slyšíme. Tak ještě jednou, pane doktore, dobrý večer. A půjdeme rovnou na otázky, protože jich je tady hodně. Vemu hned první, SMS-kovou. A jenom říkám vám, vážení přátelé, že telefon do studia Veta Svobodného rádia s číslem 731 720 756 je zapnutý. Dobrý den, pánové. Pane doktore, co říkáte na to, že jeden také vlastenec, jak se označuje, prohlásil nedávno ve svém videu, že je podávání návrhu zákonů poslanci nesmysl. Podepsán posluchač Jarda. No tak jaksi běžné, normální, standardní zastupitelské orgány centrální ve všech státech, v demokratických státech, mají zákonodárnou iniciativu, to znamená, že i jednotliví poslanci mohou předkládat návrhy zákonů. To neznamená ani, že sami napsali, ani že ty návrhy musí být geniální, ale prostě je tady ta moc, každý má příležitost na sebe upozornit dobrým návrhem, nebo má stejnou příležitost se zesměšnit nebo znemožnit nějakým nesmyslným návrhem. Takže to je úplně v pořádku. Konec konců o tom hlasují ostatní poslanci, kteří by měli reprezentovat proporcionálně obyvatele té země a měli by tedy rozhodnout a špatné návrhy zamítnout a dobré podpořit. No, samozřejmě, co je špatné a co je dobré, na to mohou mít lidé různé názory. Naproti tomu poslanci Evropského parlamentu zákonodárnou iniciativu nemají, což je často kritizováno. Prostě návrhy předkládá pouze v podstatě exekutiva, to znamená výkonná moc, komise, která často je podává ty návrhy takým způsobem, aby prosadila věci, které jsou prospěšné pro nějaké zájmové skupiny a se zájmem občanů Evropské unie, bo tím méně jednotlivých zemí nemusí mít mnoho společného. Takže já tento názor nechápu, nerozumím mu, obávám se, že ten, kdo to vyškl, by to těžko obhajoval. No, možná je to monarchista, je přesvědčen, že demokracie je jaksi od základu, od ďábla. Nevím,
co někoho může vést k podobnému výroku. A nevím, kdo to byl, kdo to pronesl, a neznám ani ten kontext, v kterém to pronesl. Ale když jsem četl tu SMS-ku od pana posluchače Jardy, tak jsem si říkal, že ten člověk, o kterém mluvil, takže ten naprosto nechápe vůbec politický systém v zastupitelské demokracii. Protože kdyby řekl, že to je nesmysl, tak co by ti poslanci tam, proč by byli voleni, proč by zastupovali lidi? Teď to potom by opravdu nebyla demokracie, že? No, samozřejmě. Tak další. Lidi, kteří nechápou, je docela velké množství. Ono i mnoho velmi inteligentních vzdělaných lidí se vůbec o politiku nezajímá, nebo zaslechl jsem takový názor od jednoho řemeslníka, který opravoval ulici, kde jsem šel kolem, že on zásadně k volbám nechodí, protože pro něj osobně poslanci nikdy nic neudělali. Takže názory mohou být různé. Vy jako psychiatr na to máte určitě na tyto názory svůj názor, že? No, to nesouvisí. Psychiatři jsou odborníci na duševní poruchy. To, že někdo je málo orientován v nějaké problematice, jako je veřejný zájem, tak to ještě není příznakem žádné duševní poruchy. To je prostě ignorantství. Tak ano. Další dotaz. Zdravím. Je také vaše osobní zásluha, že je pan David europoslanec? Otázka. Pan David, prezident, a vaše zásluha, pane Kapo, pro dobro České republice. Takže pro dobro České republiky, takže to nebyla dotaz, děkuju. Ano, my jsme prosazovali před evropskými volbami oba naše europoslance. Později se v podstatě vývin ukázal, že máme jednoho opravdu skvělého, aspoň z našeho hlediska, to je pan poslanec, europoslanec David. Takže to nebyla otázka, takže vemu něco dalšího. Dobrý večer, mám dvě věci. Za prvé, Velké Británii se nedaří sjednat výstupní dohodu, a proto ti, kteří uvažují o exitu, sami začínají brzdit. Za druhé, do SPD vstoupil Jaroslav Foldyna. Už měl možnost Ivan David s ním si vyměnit názory na cíle SPD. Díky za odpověď, Vr Černík. No, já znám, začnu od konce, já znám Jaroslava Foldynu přes 20 let a samozřejmě si tykáme a máme k sobě poměrně blízko a shodujeme se většině názorů, takže on se ve své vlastní straně stal jakýmsi exotem s tím, že zastával stále stejné názory. Já jsem se ocitl v podobné situaci a z ČSSD jsem byl nucen odejít dříve, protože mě přestalo bavit vysvětlovat nebo někomu vysvětlovat, proč jsem ve straně, která činí to a to a podobně. Takže a neměl jsem taky žádný vliv na to, co se v té straně děje. A myslím si, že ta strana uhnula většině svých členů, polovina členů odešla za poslední léta, ale uhnula i svým voličům, což je samozřejmě vidět na volebních výsledcích. Takže to je k Jaroslavu Foldynovi a k ČSSD. No a připomeňte mi tu první polovinu otázky. Že Velké Británii se nedaří sjednat výstupní dohodu. No tak to je přesně naopak. Tohle to je výklad, který je nepravdivý. Ano, přesně tak. Evropské unii se nedaří se dohodnout s Velkou Británií. A předem říkali lidé, kteří mají dobré informace, že odchodem Spojeného království, což je teda Velká Británie plus Severní Irsko z Evropské unie, tak daleko víc utrpí Evropská unie než Spojené království. Ukazuje se, že je to tak, protože nejdřív
bylo spoustu řečí, jak to tedy Spojenému království osladí. No a teď Evropská unie marně žadoní, aby Spojené království přistoupilo aspoň na některé ústupky a aby si co nejvíc teda zachovalo z toho, co bylo Spojenému království vnuceno během jeho, řekněme, členství v Evropské unii. Jedná se například, jako jeden z podstatných bodů je rybolov, kdy jaksi členské země Evropské unie by rády tedy lovili i ve vodách, ve výsostných vodách Spojeného království, nebo je to například otázka režimu na hranicích mezi Irskem a Severním Irskem. Jo. Čili já samozřejmě chápu, že pro Iry je ta záležitost jako velmi nepříjemná, zejména pro ty, kteří vidí svoji budoucnost v Evropské unii, ale prostě obyvatelé Spojeného království, občané se nějak rozhodli a Evropské unii nakonec nezbude, než to akceptovat. Takže ta představa, že ten neúspěch Velké Británie brzdí snahy jiných zemí odejít z Evropské unie, vůbec neodpovídá skutečnosti, protože se nejedná o neúspěch. Jaksi odchod bez dohody bude mít horší důsledky pro Evropskou unii. Přesně, ano. A její neústupnost v některých otázkách je prostě důsledkem toho, že nechce ztratit tvář a chce si prostě vynutit, aby Spojené království se chovalo, jako kdyby bylo stále členem Evropské unie, což je nesmysl. Takže je to naopak a naopak ty země, které v níž lidé uvažují o odchodu z Evropské unie, těch zemí zase není tak mnoho, kde by tento názor výrazně dominoval nebo byl významný, tak ty odchod Spojeného království může spíše povzbuzovat, protože oni uvidí, že se Spojenému království zase tak mnoho zlého nestalo, že se z toho brzo vzpamatuje, protože i mezi lidmi každý rozchod poškodí zpravidla obě strany a nakonec může být pro obě strany prospěšný, tak či onak, nebo pro tu stranu, která se jevila, že má horší pozici, může být prospěšnější než pro tu druhou. Takže myslím si, že to, že Spojené království se bude vyvíjet jaksi příznivěji než Evropská unie s jejími v úvozovkách ambiciozními plány, takže spíše podpoří snahu zemí z Evropské unie odejít. Já s tím naprosto souhlasím, protože víme, že o odchodu z eurozóny a z Evropské unie se začalo velmi vážně a na poměrně vysoké politické úrovni uvažovat i v Itálii, v Řecku a ve Španělsku. A i to možná byl ten důvod toho obrovského dluhu, za který musí ručit všechny členské státy, aby tím dluhem uplatili tyto státy, tedy především Itálii, Řecko a Španělsko, aby přestali o opuštění eurozóny a vůbec celé Evropské unie uvažovat. Já myslím, že tím, že vám někdo půjčí vaše peníze, tak tím vás moc jako nepotěší. Když vám někdo půjčí cizí peníze, no tak samozřejmě to znamená, že přijde doba, kdy přijde exekutor a Řecko velmi dobře ví, jeho občané, jak to dopadá, protože Řecko bylo doslova vykradeno německými bankami, když pravicové vlády si půjčovaly obrovské prostředky u německých bank, zejména na zbrojení, a když potom bylo potřeba ty dluhy splácet, to bylo zřejmé, že Řecko není
schopnost i při tak velkém zadlužení a tudíž další půjčky byly velmi rizikové pro ty, kteří by mohli půjčit. No tak Řecko se dostalo do krizové situace, no a jaksi Řecko patří Řekům mnohem méně než předtím. A Řecko podstatně schudlo, čili na tom se podílí i mechanismus, který souvisí se zavedením společné měny, která prostě některé země potenciálně velmi poškozuje. Takže je otázka, jak se vyvine situace například v Itálii, kde byly nedávno volby a kde v polovině oblastí výrazně posílila strana pana Salviniho a když se dostane k moci, nebo když vyhraje volby, tak je otázka, jestli se jí podaří sestavit vládu, najít tedy partnera pro společné vládnutí a je otázka, co bude činit dále, jestli uplatní ty kroky, o kterých se hovoří, to znamená odchod z eurozóny a tak dále. Já my jsme tady měli Moniku Piloni, která po volbách v Itálii, to byly regionální volby, tak říkala, že ta koalice vytvořená Legou, Matteo Salviniho a s stranami jemu příbuzných, tak vyhrála volby v 15 z 20 těch regionů, těch krajů. A já si myslím, že to je jasný ukazatel toho, že se v Itálii začíná prosazovat ten proitalský směr protiunijní a protimigrační. To je samozřejmě otázka výkladu, protože může se hovořit o vítězi voleb, který přitom má jenom 20%. Prostě protože má nejvíc, tak může být označen za vítěze. No, ale samozřejmě pro vládnutí je potřeba získat podporu větší než 50%. Takže jako uvidíme, jak se záležitost vyvine. Samozřejmě strana Matteo Salviniho je pod velkým tlakem médií, která nejsou mu příznivě nakloněná z pochopitelných důvodů. Takže uvidíme, jak se situace bude dál vyvíjet. Další dotaz. Zdravím do studia. Co víte, pane doktore Davide, o dotačním programu na zřízení 4 migračních center za 95 milionů korun? Na ministerstvu vnitra tuto informaci popírají. Věřím SPD, že je to pravda a na ministerstvu vnitra nám lžou. Kde lze tuto informaci dohledat? Další dotaz. Lze na Evropské radě zablokovat migrační pakt nebo o něm bude rozhodovat pouze Evropský parlament? Takže moc děkuji za odpověď a vaše cenné informace z Bruselu, píše paní posluchačka Hana z Jižních Čech. Tak pokud se jedná o budování těch center, já jsem o tom slyšel, já nemám vlastní zdroj informací, neověřoval jsem to, proto o tom taky nehovořím, ale předpokládám, že by si představitelé SPD nedovolili takové informace šířit, pokud by je neměli doložené. Takže předpokládám, že to tak je. Jestliže to popírá vedení ministerstva vnitra nebo ministr vnitra, tak to může být podobně jako s tím mužem, o kterém psal Jaroslav Hašek, že žádal opravu v novinách, protože se tam o něm psalo, že ho vyhodili z hospody a narazili mu klobouk na hlavu a on trval na tom, že to není pravdivé, protože mu narazili na hlavu cylindr a žádal opravu v tom smyslu. Takže možná, že nějaký detail na té zprávě nesedí, že se nejedná o 95 milionů, ale o 94,7 milionů nebo podobně. Já nevím, nemám na to potvrzeno. Je potřeba to na jedné straně doložit a na druhé straně vyvrátit. Já jsem ale přesvědčen o tom, že ta informace sedí, protože pokud by nebyla pravdivá, tak
tak ten odpor proti tomu tvrzení by byl daleko masivnější a nejenom nějaké chabé zpochybňování. Takže tolik této věci. Já jenom druhá říkám... polovina otázky se týkala toho, jestli kdo tedy schvaluje ten pakt. V tom dokumentu se přímo uvádí, že se předpokládá, že ten návrh bude v nějaké formě přijat zhruba v roce 22, to znamená asi tak za 2 roky. Do té doby se o něm bude jednat, bude se prosazovat, bude se vysvětlovat, bude se škrtat a připisovat, takže ten současný návrh není definitivní, nicméně je jisté, že Evropská komise bude trvat na svém návrhu a že se bude snažit z něj ustoupit co možná nejméně. Samozřejmě, že se na tom rozhodování bude podílet i Evropská rada a může ten návrh zablokovat, ale neznamená, že nebude v zápětí předložen znovu v pozměněné formě, tak jak jsme na to zvyklí. Tak a jenom paní Haně z Jižních Čech, 8. října by tady měl být podle dohody předseda SPD, pan Tomio Okamura, takže se ho můžete zeptat přímo, protože to byl právě on, který tuto informaci veřejně prezentoval. Takže on vám řekne, kde tu informaci čerpal. Tak jdeme na další otázku. Dobrý večer, pánové. Mám vás ráda, jste úžasní. Panu Davidovi poklonu zvláště. Gauneři, panu Davidovi poklonu zvláště. Gauneři nám zakazují zpívat, hrát, smát se. Příště nám budou holit hlavy. Zdraví vás Eva Svobodová z Vysočiny. Tím chtěla říct, pane doktore, já to upřesním, tenhle tu hezkou SMS-ku. Já jsem to slyšel, že se v divadlech a kostelích nemá zpívat. Ano. Já si myslím, že ono je těžké se vyjadřovat k té pandemii covidu a k jeho stavu a k tomu, jestli jsou ta opatření přiměřená, jestli jsou příliš silná nebo příliš slabá. To samozřejmě může být předmětem i v odborných kruzích jako diskuse. Záleží na tom, jestli se tedy preferuje minimalizace těch omezení, nebo jestli se preferuje jaksi minimalizace šíření té nákazy. Takže nicméně to zpívání má symbolický význam, protože zpívání bývá projevem emocí, spíše radosti, méně často smutku samozřejmě. A všichni znají film, ve kterém prostě ten král v tom půlnočním království zakázal zpívat, takže jako když chtěl někdo zaspívat, tak musel přejít hranice. Takže to má symbolický význam a je otázka, jestli toto omezení bylo zvoleno dobře a jestli to stojí teda za ty pochybnosti o jeho smyslu. Nevím, že by zpívání bylo tak nebezpečné. Asi budou lidé zpívat na vlastní nebezpečí i nadále. Tak ono se jedná hlavně o to, že on, pan Primula, zakázal hodiny zpěvu ve školách. On nezakázal hodiny zpěvu, on zakázal zpívat. Zpívat, ano. Takhle, přesně. Já bych z toho byl přímo nadšen jako školák, protože já při svém hudebním sluchu jsem se hodin hudební výchovy obával a zachraňovalo mě jenom to, že jsem se naučil životopisy hudebních skladatelů. Taková poznámka. Tak to já jsem zase zpíval rád. Máme tady telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer. Dlouholetý člen SPD Pepa ze Severu. Zdravím, zdravím vážený pane Kapale, zdravím váženého pana doktora Ivana Davida. Skvělý pořád, chci poděkovat za skvělý zase povídání dneska. A já se chci zeptat pana doktora na nějakou radu,
vůči právě lidem, protože oni to nechtějí slyšet. Já když jim to říkám, tu pravdu nebo ty informace, tak oni jsou tak zmanipulovaný tou televizí, že i kdybych jim to snad donesl normálně skopírovaný černý na bílým, tak mi to stejně odmítnou, že to číst nebudou a nebo tak dále. A ještě chci říct, se zeptat na to, že ono se to vlastně netýká jenom nás Česka, ale ten záměr je právě ta střední a východní Evropa tím cílem, který my platíme, že jo, tam to všechno bylo řečeno a jestli jste pochopili otázky, tak budu končit a strašně mi je líto, pane Ivane, že jsem se nedostavil na sraz Svobodného rádia, protože jsem poprvý chyběl a bylo to asi nejlepší sraz od prvopočátku. A byl, tak Pepo, byl to nejlepší sraz. Tak, ale budou další a ty budou ještě mnohem lepší. Tak. Takže jo, člověk musí mít vždycky to a děkuju za krásné povídání a budu poslouchat. Jasný, dobrou noc. Nachledanou. Tak, pane doktore. Já bych chtěl na vysvětlenou k tomu svazu říci, že já jsem tam byl naopak poprvé a špatně jsem jaksi pochopil, co se tam bude dít a také mě bylo pak řečeno, že to nebylo úplně jasně definováno předem. Takže já jsem tam přišel trochu později, poněvadž jsem si myslel, že na tom příliš nezáleží, v kolik tam přesně přijdu hodin a myslel jsem si, že se tam vmísím do davu a pohovořím si prostě v kuloárech s lidmi a nevěděl jsem, že tam budou nějaká vystoupení těch přítomných poslanců a podobně. Takže to na vysvětlenou. K té první otázce, ta se mi zdá jako nesmírně důležitá. A sice jak lidi přesvědčovat. Jako lidé nemají rádi, když se jim něco cpe násilím, byť by to byla čokoláda. A všichni přece víme, že jako malí děti, když vezmete tu lžičku a budete jim ji strkat do pusy, tak oni o to úporněji zatnou zuby, protože to je záležitost toho raného negativismu, kdy oni musí projevit svoji osobnost. Takže je potřeba respektovat to, že lidé mají různé názory a je potřeba prostě ty pravdivé informace a zdůrazňuji opět pravdivé informace, protože překručováním skutečnosti si moc nepomůžeme, protože bychom byli usvědčeni, tak ty pravdivé informace prostě dávkovat po malých dávkách, jo? Že je potřeba třeba říkat lidem, že to nebo ono není pravda, ale že lépe zní, jako já osobně o tom mám pochybnosti a to z těch důvodů, protože jinak to lidé budou brát jako násilí na nich a bohužel skutečnost je taková, že lidé mají tendenci věřit tomu, co slyšeli jako první, proto vždycky se v rámci různých kampaní mediálních velmi důrazně něco tvrdí, protože potom o to obtížnější to vyvracet. Jo. Takže kdo první lže, tak úspěšněji lže, bych řekl. Takže já osobně velmi šetřím nějakými zvlášť ostrými výrazy, protože tím utvrdím jaksi svoje oponenty. Jo. Takže v legraci říkám, že diskuse vede zejména teda k utvrzení oponentů v jejich omylech. Že se sejdeme, abychom si pohovořili a rozcházíme se s tím, že jsme ještě více přesvědčeni o tom, co jsme si původně mysleli. Ono vstupovat do diskuse rozhodnout nemá smysl. Jestli člověk jako opravdu otevřeně chce o něčem diskutovat, tak musí do té diskuse vstupovat nerozhodnout. A nechat na sebe působit ty argumenty a zvažovat je,
protože jinak to opravdu vede jenom k utvrzení chybného přesvědčení. A je to záležitost taktiky, jsou lidé, kteří toto umění výborně ovládají a mezi ně nepatřím, ale myslím, že nepatřím ani mezi ty, kteří v tomto umění by byli úplnými outsidery. Takže je potřeba zvolit vhodnou taktiku. Tak další dotaz. Dobrý večer. Co říkáte tomu, že se Macron sešel s rádoby prezidentkou Běloruska a slíbil jí pomoci, aby byly nové volby v Bělorusku? Díky za odpověď, Jitka z východních Čech. No tak, co k tomu můžu říkat, to může, ta akce může směřovat k různým adresátům. Může to být vzkaz Rusku, může to být vzkaz domácímu publiku, které je bombardováno informacemi o zlém Lukašenkovi a hodné opozici. Může to znamenat lecos. No a jako slibem nezarmoutíš, jak se říká, čili pokud jako slíbil pomoci, no tak ještě nevíme, v čem ta pomoc bude spočívat. Vojenská intervence to asi nebude, že? Bude to asi nějaký, budou to asi nějaká jaksi prohlášení a veřejná vyjádření, no tak nakolik to pomůže, to uvidíme. Jo? Já bych chtěl k tomu zdůraznit, že pan Lukašenko ani omylem není nějaký demokrat a asi bychom z něj nebyli nadšení, ale na druhé straně po tom vývoji, jaký proběhl v rozpadajícím se a rozpadlém Sovětském svazu v jednotlivých zemích, tak to Bělorusko nedopadlo nejhůř. Ještě daleko bohatší Ukrajina dnes živoří po té, co tam byla tím Majdanem zavedená ta v úzovkách demokracie, kdy Ukrajinu demokraticky ovládají oligarchové a jejich loutky. Jo. Takže jako Bělorusové nemají do Ukrajiny daleko a oni samozřejmě si mohou myslet, že se jedná zase o nějaký Majdan a mohou mít i pravdu a proto se mohou dívat jaksi s nedůvěrou na tu záležitost. To neznamená, že by nutně měli rádi Lukašenka. Já se přiznám, že rozhodně teda nejsem nějaký velký příznivec pana Babiše, ale ten demoblok a ti lidé z těchto politických stran, jako je TOP 09, Starostové, Strana lidová, ODS, na někoho jsem zapomněl možná. Piráti. Jo, tak, že to je daleko horší varianta než Babiš. Čili prostě i takhle je potřeba k tomu přistupovat. Já jsem tedy v Bělorusku osobně nebyl, nikdy, ale lidé, co tam byli, tak říkali, že tam je mnohem vyšší životní úroveň než v současné Ukrajině a že dokonce tam je vyšší životní úroveň, tak to řeknu jinak, že se mají lidi líp ještě než v Rusku, a proto nemají důvod měnit toho Lukašenka, protože se jim nevede špatně. No, tak to samozřejmě nevíme. A mně se moc líbí vyjádření v úvozovkách inteligentních redaktorů veřejnoprávních médií, kteří tvrdí, že jako tam lidé protestují proti výsledkům voleb. Jako. No tak podle mého názoru protestovat proti výsledkům voleb, pokud byly demokratické, je naprosto absurdní. To je prostě protidemokratické, a protože my musíme přijmout výsledky voleb. Pokud by protestovali proti tomu, jak ty volby proběhly a že byly nedemokratické z těch důvodů, které by byly popsány, no tak samozřejmě s tím je možno více nebo méně souhlasit, ale protestovat proti výsledkům voleb je úplně bizarní. To je nesmysl. Já jsem s nějakými Bělorusy mluvil. Samozřejmě, že ty emigranti vždycky mají trošku zvláštní názory, ale to, že je tam rozhodně vyšší životní úroveň než na Ukrajině, v tom se shodují.
No, přitom Ukrajina je potenciálně velmi bohatá země, ale je velmi intenzivně vykrádána. Takže Bělorusko je na tom lépe. No, až bude demokraticky vykradené Bělorusko, tak samozřejmě budou někteří lidé s dojetím vzpomínat na diktátora Lukašenka. Jo. Tak, k tomu bych chtěl ještě dodat, že Sacharovovu cenu míru v prosinci tohoto roku skoro určitě obdrží běloruská opozice. No, to je pro zajímavost, že to nebude nikdo z dalších kandidátů, je to opozice. Tyto ceny, jako Sacharovova cena, ale už i Nobelova cena míru, se samozřejmě stávají takovým jako směšným symbolem demonstrace politického vlivu a politických tendencí. Tak máme tady další telefonát. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, u telefonu posluchač Vítěz z Prahy. Já bych rád se připojil do této rozpravy z toho důvodu, protože bych se rád se připojil a zároveň položil otázky. Jo? Nejdříve bych se připojil k tomu názoru toho posluchače, který hovořil o tom, že otázka boje proti nelegální imigraci a imigraci, která momentálně jde do Evropy a směřuje hlavně do západní Evropy, že by to mělo spojit státy střední a východní Evropy především z toho důvodu, že tato imigrace je z bývalých kolonií států západní Evropy. To znamená, a oni mají hlavní motivaci. Prosím vás, dejte nám zpátky to, co jste u nás v koloniích nakradli. Já pokud vím, tak Československo, Polsko, Maďarsko a ostatní státy nebyly jako koloniální impéria a tudíž by neměli oni nést následky vracení majetku těmto imigrantům. To je jedna poznámka. Druhá poznámka je, že v podstatě, co se týče bruselského parlamentu, v loňském roce bruselský parlament přijal velkou rezoluci o výjimcích zahájení druhé světové války. Mě by zajímalo, jestli bruselský parlament vůbec nějakým slovem vzpomene nebo vzpomenul to, že zradou Británie a Francie se umožnilo Německu a Itálii de facto vytvořit předpoklady a nástup druhé světové války. Jako myslím si, že by i toto se mělo nějakým způsobem tam prezentovat v tom parlamentu a měli by to prezentovat čeští a slovenští poslanci v prvé řadě. Souhlasím s tím, že je tady určitá podoba před druhou světovou válkou. Ale to je, co se týče Turecka. Je třeba si uvědomit, že Turecko, ať je to Líbie, Sýrie, vytváří si ale svoje páté kolony. Dneska v Azerbajdžáně, kde chce připravovat pomoc i vojenskou proti Arménii, ale oni mají svoje páté kolony a svoje absolventy i v jiných asijských státech. V podstatě Erdogan bojuje o to vytvořit novou velkou osmanskou říši. A de facto v tom je ta podoba s tou bývalou německou říší. Tak jinak, o tom jsme tady hovořili už několikrát, o tom, že se chce podobat sultánu Sulejmánovi. Tak tu otázku, prosím. Padla otázka, proč útoky na SPD? Je to jednoznačné. Když se podíváme do spektra politických stran v České republice, která politická strana deklaruje svoje cíle, tak jako SPD, ale nejenom, že deklaruje, ale i je se snaží naplnit. Jde za nimi a plní je. Zákonitě toto vytváří úplně sjednocenou frontu proti SPD, aby prostě nějakým způsobem dehonestovali jako SPD jako takové. Takže z toho důvodu si myslím, že by nějakým způsobem taky se nad tím SPD mělo zamyslet a mělo by víc pracovat s lidmi, kteří jim chtějí být nápomocí. Já si myslím, že v tom má SPD jako ještě rezervy. A dobře, víc nebudu říkat. Dobře, dobře, díky, mějte se hezky. Pěkný večer, naschledanou. Naschledanou. Tak pane doktore, prosím. No, to byla celá řada otázek. A k tomu prvnímu bych chtěl říct, že jako pravdivé argumenty proti hlasovací mašinérii nám moc zrovna nepomohou a proti síle. Ale samozřejmě proč je neříkat, jako my jsme nebyli samozřejmě žádnou koloniální velmocí, nevykrádali jsme Afriku, i když jsou u nás lidé, kteří tvrdí,
že jsme se teda podíleli, že jsme měli prospěch a jsou to i lidé vzdělaní. Je to samozřejmě otázka výkladu. Jinak myslím si, že ti imigranti rozhodně nechtějí nebo neargumentují tím, že by se jim mělo vrátit to, co jim kdysi bylo ukradeno, ale prostě chtějí se sami individuálně mít dobře. To se chtějí, to chceme všichni. Samozřejmě to je požadavek srozumitelný, ale z toho nevyplývá, že zrovna my jsme povinni jim to zajistit. Jo? Čili další věc je ta, že na té bídě se trochu, nebo trochu velmi podstatně podílí vysoká porodnost, která jaksi neodpovídá tomu, kolik lidí může ta která země uživit. Čili jako je vždycky tendencí jakéhokoliv živočišného druhu, včetně lidí, jak si hledat nové zdroje pro rostoucí populaci. Já samozřejmě, že tam, kde populace klesá, tak je znevýhodněna proti těm populacím, které rostou. No ale já bych tomu chtěl dodat, toto se taky v preambuli toho dokumentu Evropské komise zdůrazňuje, že tady imigrace byla vždycky a že je zcela přirozená. To je naprostá pravda. Ale taky tady vždycky byl odpor proti imigraci a jaksi boj proti těm, kteří chtěli ovládnout zdroje. A to tady není a to samozřejmě ten dokument nepřipomíná. Takže já si myslím, že my bychom stejně tak přirozeně, jako oni se snaží sem přijít, tak my bychom jim stejně přirozeně v tom měli se snažit zabránit. A měli bychom chtít, aby oni si svoje problémy řešili nikoli na úkor nás, ale nějakou jinou vhodnou cestou, která bude pro nás přijatelná. Tak já mám ten další dotaz, já vím SMS-ku teď. Zdravím všechny zúčastněné, Vlasta Kladeňák. Co by se muselo stát, aby se karta obrátila a přešli jsme do protiútoku jako SPD? Neříkejte, že změna voličů, ta nebude. Díky za odpověď. No tak my samozřejmě v protiútoku jsme, nevím, jak si to tady posluchač představuje, jak by měl být silnější protiútok, že máme někomu více nadávat, nebo co by bylo třeba dělat. Samozřejmě, že všechno se dá dělat ještě lépe a všude jsou rezervy. Slyšel jsem takový názor jednoho funkcionáře SPD, že můžeme být rádi, že ostatní politické strany jsou na tom ještě hůř, pokud se jedná o jejich jaksi argumentační sílu a sílu argumentů. Takže samozřejmě, že i tak se na to lze dívat, že děláme, co můžeme, ale asi bychom mohli dělat více. A je to otázka obratnosti v práci s lidmi, získávání lidí, kteří mají autoritu a kteří v tom mohou pomoci a nejsou konfliktní a jsou schopni nějaké kolektivní spolupráce, protože to je v politické práci naprosto zásadní. A to všechno je možné a samozřejmě, že se o to snažíme. A pan předseda Okamura to vždycky připomíná, že připomíná a srovnává, která krajská organizace má jaké úspěchy, jaké mají preference, zda využívají nebo nevyužívají všech svých možností, jestli nestrácejí sílu tím, že mají vnitřní spory a tak dále. No, těm se nevyhneme. Ale mám tady velmi zajímavý a bude poslední ten dotaz, vážení přátelé, protože už se nám naplňuje čas. Dobrý večer, pánové. V pondělí jsem shlédla dokument nacistické koncentrační tábory. Ten dokument by měli vidět všichni mladí lidé, aby si uvědomili, kam vede zrůdná ideologie. Obzvláště nyní, když se Evropská unie fašizuje a dováží sem muslimské bojovníky. Vyústí tato činnost anglosasů opět v celosvětový konflikt? Ptá se posluchačka Tomečková. No tak
Já si myslím, že je typické, že se mluví o nacistických koncentračních táborech. My to byly koncentrační tábory německé. Samozřejmě, že v těch německých koncentračních táborech byly například ukrajinští dozorci a podobně, ale byly to především německé národy, německé tábory, protože se prostě Hitlerovi podařilo přesvědčit vlastní obyvatelstvo, že pro ně bude výhodné, když budou jaksi nelítostní a když budou tedy likvidovat svoje nepřátele. Jsem přesvědčen o tom, že je potřeba informace o těchto skutečnostech šířit, protože jinak tomu nikdo nebude věřit. Ta zvěrstva byla taková, že kdo to neviděl, tak si to neumí představit a neuvěří tomu. Takže s tím souhlasím, ale jinak koncentrační tábory není žádný nový vynález. Ve velmi podobné formě měli koncentrační tábory nejenom Němci v Africe, v afrických koloniích, ale také Britové například, kteří také vyvraždili 100 000 afrických obyvatel v koncentračních táborech, když likvidovali odpor, že tam lidi nahnali a pak je nechali jaksi umírat hlady. Takže koncentrační tábory jsou zrůdnost a měla by se připomínat jejich existence. Také existovaly jaksi koncentrační tábory v sovětském Rusku proti oponentům. Samozřejmě existují spory o tom, jak mnoho lidí tam bylo vězněno. Ta čísla, která se uvádějí jako 30 milionů a podobně, se mi zdají být velmi nepravděpodobná, ale vzadu to asi byly miliony vězňů. Takže koncentrační tábory, ať už je organizuje kdokoliv, jsou samozřejmě nepřijatelné. Otázka je, jak si, co všechno může být označeno jako koncentrační tábor a jak si poradíme s obrovským množstvím nepřizpůsobivých lidí, kteří budou vádět věci, které jsou neakceptovatelné. Takže samozřejmě, že bude potřeba si jich nějak zbavovat. Oni nemají dokumenty, není jisté, odkud jsou, čili bude jistě obtížné se jich zbavovat a ty tábory, ve kterých dnes imigranti často žijí, například v Řecku, a paní Merkelová konstatovala, že ty utečenecké tábory v Řecku jsou nehumánně a nepřijatelné a dávala za příklad Turecko, kde jsou ty tábory vzorné, tak samozřejmě je otázka, jak to bude vypadat. Také ve Spojených státech existovaly jakési koncentrační tábory pro Japonce. Když vstoupilo Japonsko do války se Spojenými státy, tak Američané japonského původu, i když předtím byli zcela integrováni do společnosti, tak byli internováni do jakýchsi sběrných táborů. Takže jako je to záležitost, jak tedy optimálně řešit věci humánním způsobem a jak si nedostávat se do konfliktu s obecnou morálkou. Tak vážení přátelé, já musím tento pořad velmi dobrý a pěkný pořad ukončit. Pane doktore, díky, že jste si na nás udělal čas. Já se zase za nějaký čas ozvu, abychom si zase popovídali o novinkách z Evropského parlamentu. Já vám děkuji za pozvání. Přijde zase velmi brzo. Děkuji za pozornost. A my se budeme teď loučit. My vám přejeme, myslím, že můžu hovořit za všechny posluchače Svobodného rádia, při vaší záslužné práci hodně úspěchů, zdraví a hlavně sil. No a dělejte to tak, jak to děláte, protože to děláte snad nejlépe od roku 2004. Já jsem nezažil od roku 2004, když jsme v Evropské unii, takhle fundovaného a pracovitého poslance. Takže máte moji úctu. Jestli mohu ještě větu, tak někteří poslanci jsou velmi dobří odborníci, jsou velmi fundovaní, ale mají prostě jiné zájmy. Takže slouží těmto zájmům. Ano.
To je taky pravda. Takže ještě jednou díky a přeji vám už dnes jenom dobrou noc. Dobrou noc. Vážení přátelé, tak to bylo to dnešní povídání s panem europoslancem Ivanem Davidem. A já teď si pustím písničku Karla Černocha O mé zemi. A mimochodem, tato písnička, prosím vás, byla na Bratislavské liře už po 68. roce. A kvůli této písničce Karel Černoch měl na 2 nebo 3 roky v podstatě zaracha. Takže my si ji teď pustíme. Ode mě to všechno a přeji vám dobrou noc.